Co udělal? Tak ten pohled, tyjo, bych... Jako na tohle. Tak zdravil motorkáře, že? A pak se podíval, říká si, co to je za čopra. Jsem nabral normálně slepici, jo. A tam se normálně zasekalo úplně peří do motoru. To je úplně... Tam peří všude normálně. Takhle jsme to museli otevřít. Celý motor. Protože všude bylo peří. A tak jsme to všechno vyčistili a zjistili jsme, že tam něco zbylo. Protože jako... Furt to nejde. Nejde to. Já vám asi dám nějaké sdělení do budoucna pro lidi, kteří si budou chtít pořídit tenhle stroj. Zvažte to. Zvažte to. I'm sending you this photograph of me in my new car. But I hate to say I miss you, 'cause you don't need me anymore. You politely say I miss you, but we know you don't mean that anymore. Like when the doctor thought he caught you, then you weasel through the door of consciousness, San Francisco. Oh, you think it's over, oh, you think it's over. You need someone who smokes pot in the subway, pot in the subway with me. Oh, destructo, you're so destruct, oh, you're so destructive to me. No destruction in the waking night. Oh, no destruction in the waking night. No destruction in the waking night. There's no corruption in the waking night. I'm talking to my grandma who lost her arms in the war. The aliens and armory that bombed her cigar store. Now you think that I don't know, but I know you two know quite well that I caught you sipping milkshakes in the parlor of the hotel. There's no need to be an asshole, you're not in Brooklyn anymore. You may take what you are given, but you leave it on the floor. And I know they're gonna try to take my big mouse. Take the panels off my green. Daylighty, to je v podstatě Daylight, je celá hala. Dojmy z dnešního výletu. No, bylo to super, já vyjeli skvěle. Máme tady kolo toho prostě disco, že jo, jako... co jí se přát. Tak v současné chvíli se nacházíme na jižním okraji naší Posolávek. Neboli Solávek. Jsme ubytovaný v 5hvězdičkovém 4pokojovém apartmánu. Každý máme vlastní room. Každý máme vlastní postel. Ty sprchy jste ještě nikdo neviděl. To je luxus. Jsem nenašel ani vypínač. No a tak hraje nám tady
krásný diskus kolotoče a končí řekni na nějaký dojmy z dnešní cesty. Takže ujeli jsme, kolik jsme ujeli? Aspoň 100 kilometrů to bylo. Dali víc. Cesta byla dobrá, dali jsme si na benzínce studený pití. Pak nás předjelo nějaký hrozný hovado, který prostě vůbec netušilo. Jako v autě. Že tam jste vůbec, jako na té silnici, Jo. že se pohybujete tam. A vždycky mě hrozně baví, jo, jak zdravíme ty motorkáři.